Mé jméno je Petr Krčmář, jak bylo řečeno. Pár slov o mně, krátkých a rychlých, protože to není přednáška o mně tady. Ale přesto si to neodpustím. Jsem Linuxák, už strašně dlouho spravuju servery na zakázku firmám. Jsem lektor, takže pořádám svoje školení, mimo jiné i o DNS. Jsem šéfredaktor zpravodajského serveru root.cz, který doufám znáte. Vycházejí tam nějaké články, zprávičky. Dneska je tam velká fotogalerie z Linux Days. Zítra budou další fotky, budou články a tak dále, jako každý rok. Zároveň jsem člen VPSfree.cz, což je sdružení Linuxáků, kteří mají, nebo máme servery v Praze a v Brně. A kdokoliv se může stát členem a pustit si tam svoje virtuály na svoje projekty, klidně komerční. A taky jsem jeden ze zakládajících organizátorů Linux Days. A můj web je peterkrčmář.cz. Už tam najdete tuhle přednášku, takže nemusíte si slajdy fotit, opisovat, já nevím, něco pamatovat, ale všechno tam je, včetně nějakého archivu a spousty dalších informací. Tak. Na internetu se používají IP adresy. To jsem vás asi nepřekvapil. Počítače v IP sítích se označují čísly. Tady jsou nějaké dva příklady pro IPv4 a IPv6. Problém je, že náš mozek, myslím jako lidský mozek, na to není příliš dobře vybaven, aby si pamatoval spoustu čísel. A uživatelé mají radši nějaké slovní označení typu www.petrkrčmář.cz, linuxdays.cz, root.cz a tak dále. Takže bychom chtěli radši počítače označovat jmény. Nic takového ale ta síť neumožňuje. Ten problém tady je starý jako internet samotný, dost možná i starší, protože byly i jiné sítě než internet, a proto vznikl systém DNS. Začnu tím, že vysvětlím velmi jednoduše, co je to DNS, abych se od toho pak odpíchl a pokračoval k tomu MDNS, o kterém bude pak ta samotná přednáška. Je to vymyšleno tak, že ty informace jsou decentralizované, jsou rozložené v globálním stromě a každý správce má na starosti jenom určitou část, které říkáme zóna. Celé jméno toho serveru se skládá z nějakých jmenovek, které jsou oddělené tečkami. Vpravo je nejobecnější, třeba CZ, vlevo nejkonkrétnější, třeba www. To jméno zároveň zprava doleva popisuje průchod tím stromem od kořenové zóny přes nějaké mezilehlé zóny až potom do toho cíle, kde se už zeptáme posledního serveru v řadě, s kterým se musíme pobavit, abychom prošli tím stromem, a toho posledního serveru se zeptáme na ten záznam www třeba a dostaneme nějaký záznam, nějakou konkrétní informaci. Nemusí to být nutně IP adresa, většinou potřebujeme tu IP adresu, která je v záznamu A, ale už dneska během přednášek jste slyšeli o jiných záznamech, které tam jsou. MX, TLSA, tam dneska jsem zaznamenal, a TXT a další záznamy. Takže my procházíme od kořenové zóny, která je společná, po těch větvích až k jednotlivým listům na konci toho stromu. Takhle se dostaneme k tomu konci. Ta hloubka tohohle toho stromu je omezená na 127 úrovní. Jinými slovy, můžete mít v tom méně až 127 teček. Takže můžete mít něco jako skvělá.konference.o.linuxu.v.česku a tak dále, klidně, ale většinou víme, že používáme 4 až 5, protože kdybychom použili těch 127 jmenovek, tak jsme se moc daleko neposunuli. Tady je nějaké jednoduché schéma, kořenová zóna, té se zeptáme, ta nám řekne, já nevím, chceš něco, co končí com, zeptej se tamhle toho serveru, my za ním jdeme, zeptáme se na com, kdo je Google, on řekne, já to nevím, ale vím, že tamhle ty servery to ví, a takhle projdeme tím stromem. Máme tam několik serverů, které používáme v DNS. Autoritativní server je ten server, který drží ta data, která nás zajímají. Jo, to počítač, klidně můj notebook může být tím serverem, je vidět z internetu, můžou se o klienti ptát, ten server je zodpovědný jenom za určitou zónu a odpovídá těm klientům na dotazy. Nebo druhou úrovní těch serverů nebo jiným typem serverů je takzvaný resolver, česky bychom řekli třeba řešitel, který je na druhé straně a je vlastně tím klientem a ptá se těch autoritativních serverů a vlastně postupně prochází tou cestou, kterou jsme si řekli.
jeho se zase ptají jeho klienti, on ty informace, které získá, umí kešovat, je tam zapojené silné kešování, abychom ty autoritativní servery neobtěžovali pořád dokola. Takže jakmile my zjistíme, koho se zeptat na kom, tak si to můžeme nějakou dobu pamatovat a když budeme chtít místo google.com něco jiného kom, tak už jdeme rovnou do té nižší části toho stromu. Pak je tu poslední typ uzlu, který v tom DNS hraje roli, a to je takzvaný stub resolver, neboli pahýlový resolver, pardon. Ten je součástí operačního systému, v Linuxu je součástí knihovny glibc a vlastně jeho role je jenom dělat překlad mezi voláním aplikací, které požadují, nebo procesů, chcete-li, které požadují nějaký překlad nějakého doménového jména. Ten stub resolver to volání převede na DNS dotaz, na nějaký paket, který vyšle směrem k tomu resolveru a řekne mu, hej, já to chci vědět, ty to za mě vyřídíš. Resolver to za něj oběhne jako hodná sekretářka a vrátí mu celou informaci. To je stub resolver. Ten je velmi jednoduchý, obvykle nekešuje, nedělá si žádné statistiky, komunikace s těmi servery a podobně. Je to fakt jako velmi jednoduchá část. V té komunikaci pomocí protokolu DNS existuje něco, čemu říkáme DNS zpráva. Ty jsou dvojího typu, dotaz a odpověď. Překvapivě ty zprávy vypadají stejně, jejich formát je stejný a transportují se ve výchozím stavu protokolem UDP, který byl původně omezen na 512 bajtů. Je to proto, aby tam byla co nejmenší režie, abychom nemuseli při každém dotazování z toho serveru na nějaký jeden záznam sestavovat relativně drahé TCP spojení a udržovat ho, protože tohle nám umožňuje vlastně většinu toho provozu vyřešit tím, že pošleme jeden dotaz a někdy se nám časem vrátí odpověď. Jsou tam 4 sekce, ve kterých můžou být ty záznamy. Query Answer Authority Additional. V query je hledaná informace, v answer je potom naopak ta odpověď, authority jsou informace o autoritativních serverech a pak tam můžou být nějaké doplňky. Samozřejmě ne vždycky má všechno smysl, je to tak, že když klademe dotaz, tak vyplňujeme jenom tu část, kde je query a ten server nám zpátky odpoví, skopíruje tam ty informace a doplní tam ty svoje. Jo, je to jako na úřadě, vyplníte část formuláře, dáte jim ho, oni vám ho vrátí a doplní tam svoje informace a razítko, tak asi takto. Při tom transportu se tedy používá ve většině případů UDP. Tady úplně dole jsem si dovolil půjčit statistiku z ODVR, to jsou otevřené validující resolvery, které provozuje CZNIC do internetu, tak tam jsou grafy, ale já jsem tak jako zhruba odhadl ty počty, QPS, to jsou dotazy za sekundu, tak 7000 jich přijde po UDP a jenom 56 jich chodí po TCP. Mezitím tam jsou ještě nějaké DNS over TLS a DNS over HTTP, což jsou nějaké další ještě meziprotokoly. Tím se teď nemusíme úplně zabývat. A je to tak, že pokud se ta odpověď vejde do UDP, tak ji prostě dostaneme. Každý ten dotaz má svoje IDčko a my po přijetí asynchronně někdy v budoucnu dostaneme odpověď a pomocí toho IDčka si to spárujeme. Tohle znamená, že ta nestavovost toho UDP umožňuje určité útoky odražené, protože my můžeme tomu serveru sfalšovat adresu svoji, jako adresu zdroje toho dotazu a vyplníme tam adresu nějakého cíle a pošleme dotaz. Ten server v domnění, že se ho ptal někdo jiný, mu pošle odpověď. Dneska nám do toho ještě vstupuje ten faktor, že přibývá informací v DNS, včetně DNSSECu, což jsou celkem velké podpisy záznamů v DNS, takže ta odpověď bývá poměrně velká a v tu chvíli dojde nejenom k odrazu toho provozu, ale i k zesílení. Takže já posílám na server nějaké malé dotazy a on v domnění, že má odpovídat tamhle na ten server, tak na něho hrne nějaká velká data. Tomu předchází to TCP, které je ale jako náročnější na provoz. V případě, že se ta odpověď nevejde do UDP, je zkrácená a je tam zapnutý bit, který říká, že ta odpověď je odříznutá a máme se zeptat znova po TCP. Takhle v kostce funguje DNS.
A teď se podíváme, jak to vypadá v místní síti. Jo, představte si normální vaší domácí síť, máte tam nějakou krabičku, Wi-Fi, něco, občas nějaký Ethernet se tam najde a jsou tam různá zařízení. Dneska ne, zdaleka nejenom počítače a mobily a tablety a takovéhle různé věci, ale i různé tiskárny, multimediální krabičky, síťové disky, různé IoT věci, o kterých tady dneska taky byla řeč. Spoustu toho můžete vidět na stáncích. To všechno je připojené do té IP sítě a potřebuje to spolu nějak komunikovat. Výchozí stav v dnešní síti je, že probíhá dynamická adresace, takže to zařízení, když se do té sítě nějak připojí kabelem nebo Wi-Fi dneska nejběžněji, tak dostane od DHCP v případě IPv4 nebo od SLAAC, čili bezestavové konfigurace pro IPv6, případně DHCPv6 nebo dalšími mechanismy, dostane nějakou adresu, v zásadě náhodnou. Problém je, že nám to ještě komplikuje víc tu komunikaci, protože my nejenom, že si musíme pamatovat číselnou adresu, což jsme si řekli na prvním slajdu, že nechceme, ale tady se nám ty adresy ještě jako míchají a mění. Tomu jde zabránit, můžeme staticky přidělovat nějaké adresy, ne vždycky, ale to teď je vedlejší, ale běžný uživatel tohle neřeší a nechce řešit. Jo? Já mám, ty domácí zařízení mají statické adresy, ale prostě je jasné, že drtivá většina populace tohle řešit nechce. Takže máme tady dva problémy. Jednak chceme ty stroje nějak lidsky pojmenovávat, nebo ta zařízení v té síti, a zároveň bychom je chtěli třeba nějak jako vyhledávat automaticky, protože já nevím, co v té síti kolem mě je a bylo by fajn se na to jako zeptat. Pokud to držím ve správě nějak pevně, tak si samozřejmě můžu udělat pokojíček.tiskárny.doma nebo něco takového, ale zase, to je věc, kterou běžní uživatelé nedělají. Takže co s tím? Jedna varianta je tedy zadat to do DNS, udělat si nějakou statickou adresaci a do globálního DNS stromu ty adresy opravdu nacpat. Můžeme je vložit buď do té veřejné zóny, takže opravdu může mít tady ten počítač nějakou adresu typu projekce.155.fit.čvut.cz, lze to, ale nebo to můžeme dát jenom do místního resolveru, to znamená, že ten resolver, který by nám měl odpovídat a měl by sbírat ty adresy po internetu, tak na určitou zónu odpovídá přímo. Prostě to sem nacpeme tady někde do nějaké krabice a když se zeptáme, kdo je tato adresa, projekce.155 a tak, tak nám může rovnou odpovědět, že to je tato adresa a bude to platit jenom v místní síti. Obojí je funkční, obojí se používá, ale zase to není uživatelsky příliš přívětivé. Jo? Moji rodiče to jako úplně nepoužívají, tuhle věc. Zaprvé to vyžaduje místní resolver, což taky nemá doma každý. Spousta domácích sítí je udělaná tak, že resolver máte u poskytovatele, dostáváte jeho adresu přes, třeba přes DHCP a ptáte se někam ven do sítě. A do toho resolveru poskytovatele nemůžete zasahovat a jako těžko jim zavoláte, aby vám tam přidali nějaké DNS záznamy. Jo? To jako není úplně běžné, taky asi by se jim to nelíbilo. Takže je potřeba tam nějaká složitá konfigurace, údržba, nedovoluje to automaticky přidávat ty stroje, nic takového není, že by ten stroj přišel a řekl by, já jsem tady nový projekční počítač a přidej mě do DNSky, jako nějak se to řešit dá, ale je s tím problém. A vůbec to neumožňuje žádné hledání těch strojů v té síti, prostě tady je nějaký stroj projekce, ale my to nevíme. Dokud se nezeptáme, tak tu odpověď nedostaneme. No a s řešením už přišel Jára Cimrman samozřejmě, který Marconi mu říkal, že to zkusí bez serverů. A už Jára Cimrman vymyslel, co je to MDNS. MDNS totiž podle něj znamená, mám doménu, nemám server. A skutečně to fungovalo. Pak mu to vyfoukli nějací dva pánové v roce 2000 ten nápad a vytvořili jiný koncept MDNS. A dokonce byli tak drzí, že vyrobili i RFCčko 6762, které to popisuje a vůbec tam Cimrman není zmíněn. Ani jednou, přátelé. MDNS využívá základních konceptů DNS, tak jak jsme si je popsali, proto jsem tomu věnoval těch 10 slajdů. A to zejména ten princip dotazování a získávání odpovědi. Zároveň zachovává způsob zápisu doménových jmen, takže jmenovky oddělené tečkou, to pořád platí, a zachovává i formát DNS zpráv a i ten přenos po UDP. Jo, tohle všecko je stejné, ale nevyužívá právě těch serverů, na to přišel ten Cimrman už, že ty servery by tam nemusely být a stejně by to fungovalo, což zní podivně, ale ono to tak fakt je. A
vůbec nevyužívá žádný ten globální doménový strom. S tím, že to, co je v MDNS, je vlastně úplně odděleno od toho globálního internetového stromu DNS, tak jak ho známe. Je to něco úplně jiného. A pokrývá to informace jenom uvnitř místní sítě. Čili v té vaší domácí síti, tu adresaci, kterou chceme. A je tomu vyhrazená doména .local, nebo local, chcete-li, místní. Jo. A nepotřebuje to servery, protože klienti se spolu baví přímo v té síti pomocí multicastu. Proto je to multicast DNS. Funguje to tak, že ty uzly spolu můžou všechny komunikovat pomocí multicastových adres. Na IPv4 je to 224.00.251, na IPv6 je to FF02.2.2.FB. Platí, že tyhle ty adresy se šíří, nebo ty pakety na ty adresy se šíří jenom v místní lince, takže jenom v tom místním ethernetovém segmentu a neroutují se ven přes nějaký směrovač neboli router. Jo. Plus další změna proti DNS, to jsem neřekl, DNS používá port 53, UDP a TCP, oba mají číslo 53. Pro MDNS je vyhrazený neprivilegovaný port 5353. Co znamená neprivilegovaný? V Linuxu je zvykem, nevím, jak je to jako v obecně v Unixových systémech, jak je to v jiných typech systému, nevím, že proces, který neběží pod uživatelem root, nemá právo otevřít si port 1024 a nižší. No, takže pokud máte otevřený port 80, musíte, ten proces musí být běžet pod rootem. Taky to není úplně 100% pravda, dneska máme capabilities a umíme i běžnému procesu přidělit tuhle pravomoc, je o tom článek na rootovi, ale jako skoro ovšem. Mně už se stává, že něco hledám a pak zjistím, že už je o tom článek na rootovi a pak ještě s hruzou zjistím, že jsem ho psal před 10 lety sám, jo? Takže jako fakt, co se děje. A tím pádem tady je port 5353, který si může vlastně přisvojit kterýkoliv proces v tom operačním systému. Komunikace pak funguje tak, že my nemáme žádné resolvery, žádné servery, ale prostě ten dotaz zakřičíme na tu skupinovou adresu v té síti. A kdo má zájem, ten nám může odpovědět. A držitel toho záznamu, tedy ten, kdo by měl na to odpovědět, koho ta informace se týká, tak nám odpoví. Ty záznamy jsou dvojího typu, unikátní, takže můžeme mít pojmenovaný nějaký počítač, který je v té síti jenom jeden, nebo sdílený. A to v případě, že takový záznam zná víc strojů a tím se nám sejde víc různých odpovědí z různých směrů. Plus je tam podpora něčeho, čemu se říká průběžné dotazování, kdy my můžeme ty záznamy poptávat opakovaně. No, typicky máme třeba seznam tiskáren v síti. Asi jste zažili takovou příjemnou situaci, kdy se připojíte do sítě, dáte v nějakém programu tisk, vyskočí na vás tiskový dialog a sama se vám tam objeví tiskárna. Vydáte tisk a ono to z ní vyjede, z té síťové tiskárny. Tohle kouzlo u nás doma třeba funguje a moje žena tiskne téměř výhradně z mobilu, jo? Protože stačí vyndat Android, poslat PDF-ko do tisku, objeví se vám tiskárna, dáte tisk a tam to prostě vyjede. A nepotřebujete k tomu vůbec nic. Konfiguraci, vymýšlet názvy té tiskárny, přidělovat nějaké adresy, nějakou DNSku, nějaké ovladače, nic nepotřebujete a funguje to. Jo? To je úplně super. Mimochodem už je i nový protokol, který umožňuje i skenovat takhle po síti. Jo? Neuvěřitelná vymoženost. A abychom průběžně sledovali, jestli ty tiskárny v té síti nám nepřibývají a neubývají, což se občas stává, tak je tam ta podpora toho průběžného dotazování. Takže ten klient, když otevře ten dialog, tak se jako přeptá té sítě, může se ptát cyklicky, jestli kolik je tady pořád tiskáren a tak. My zároveň nechceme tu síť zbytečně zahlcovat tím, že tam budeme prostě hrnout obrovské množství dotazů, proto je popsáno v tom RFCčku, jak to dotazování průběžně má vypadat, že tam musí být rozestup mezi prvními dotazy alespoň sekunda a pak se prodlužuje ta doba dotazování a občerstvují se ty záznamy, zase mají nějaké takzvané TTL-ko, to znamená čas, po který ho můžete kešovat a vy až za polovinou životnosti se můžete přeptat, jestli to pořád platí a tak dále, jsou tam prostě takováto pravidla. Plus je tam vymyšlený mechanismus potlačování známých odpovědí. A to funguje tak, že ten, kdo tu informaci poptává,
rovnou vyplní sám tu sekci answer, odpověď, a dá tam záznamy, které už zná. Jo? Čili on řekne, prosím vás, není mezi vámi lékař, já vím, že ty a ty, doktor jste, vy se mi nehlaste, jo? Asi tímhle způsobem. Takže vy to zakřičíte do sítě a ty stroje, které ví, že ten záznam drží, ale vy jste jim ho oznámili, tak mlčí. Jo? Zbytečně vám neodpovídají, protože se nic neděje. Další mechanismus, který tam je, je vyrovnávací paměť, česky vyrovnávací paměť, anglicky cache, kdy ty stroje, které používají ten MDNS, na té síti poslouchají pasivně a poslouchají informace od ostatních klientů. Čili klient, někdo se zeptá, někdo zakřičí odpověď a já si to pamatuju. Je to zase jako z reálného života. Čili nemusíme se znovu ptát na to, co se ptal tady třeba Ondra, když tady stál vás, tak já už se vás na to ptát nemusím, protože jsem to už viděl. Takže zároveň ale ti, kdo odpovídají, už ví, že se na tu informaci někdo ptal a tím pádem ostatní tu informaci už mají a zase ji nemusí opakovat. Jo, je to, aby se snížil ten hluk v té síti, řekněme. A ty záznamy potom se dají i aktivně odstranit, říct, jak si oznámit ostatním, já už jako tenhle záznam už neplatí. A to buď při ukončování platnosti můžete poslat paket, kterému se říká goodbye. Když budete vypínat tu tiskárnu slušně tlačítkem, tak ona nějak jako se vypíná, parkuje nějaké prostě vnitřnosti a tak a může do sítě poslat ostatním, jako bacha, já už tady nejsem, takže ty záznamy o tom, že tady je nějaká tiskárna, která se jmenuje pracovna, to už neplatí, smažte si to z keše. Nebo tu informaci můžete aktualizovat tím, že ji tam přidáte bit cache flush a tím jako zase vyhodíte ty informace a zároveň pokud klient se přeptává cyklicky a dvakrát nedostane odpověď, jestli ta tiskárna tady ještě pořád je, tak tu informaci si odstraní, jo? Protože ona už, i kdybyste ji vytrhli ze zásuvky, takže nedostane šanci jako zavysílat ten odchod, tak ti klienti, když se budou cyklicky ptát za čas a ta tiskárna mlčí poprvé a mlčí podruhé, tak pokrčí rameny ten klient a škrtne si ji ze seznamu. Tím, že to poslouchají i ostatní, tak to udělají pasivně taky. Hele, tamhle ten se ptal. Teď se ptá podruhé, nikdo mu neodpovídá, škrtám si to taky. Jo? Takže ta zařízení z té sítě takhle jakoby zmizí. A je tam mechanismus pro předcházení kolizí. V případě, že bychom měli dva stroje, které mají třeba stejné jméno, tak na začátku, když chci to jméno obsadit, tak ho třikrát zkusím sám poptat v té síti. A když mi nikdo neodpoví, tak vím, že to jméno je volné, a můžu ho na něj případně těm tazatelům odpovídat já. Jo? Pokud tam je kolize a někdo odpoví, tak má přednost, protože tam byl první a já mlčím. To RFCčko je složitější, vysvětluje tam nějak jako další hierarchii, kdo by měl mít přednost před kým, ale tím se teď nemusíme zabývat. Takže tímhle způsobem já jsem schopen v té síti oslovit nějaký stroj, jehož jméno znám. Znám, vím, že existuje stroj, který se jmenuje projekce.local třeba a ve chvíli, kdy můj třeba notebook podporuje MDNS, tak normálně do prohlížeče můžu napsat projekce.local a objeví se mi třeba administrační rozhraní toho zařízení, třeba projektoru nebo tady toho počítače. Ale my jsme se bavili o tom, že potřebujeme ty služby nějak i aktivně objevovat a k tomu slouží, řekněme, nadstavbová služba, která se jmenuje DNS SD, což znamená Service Discovery, zase ji popisuje nějaké RFCčko 6763, a ta umožňuje hledat stroje v té síti ne jenom podle toho jména, které bychom vlastně, pokud bychom neměli nic teď dalšího, tak bychom museli to jméno nějak znát, ale definuje způsob, jak se standardně zapisují služby, které my můžeme po té síti poptávat. Jo? Čili nás nezajímá, že se ta tiskárna jmenuje pracovna, my chceme prostě nějakou tiskárnu, jo, poptat. Proto je tam definován formát jména, který je instance.služba.doména. Nemusí to nutně být lokál, můžeme k tomu použít i normální DNS. Jo? Ten DNS SD je v tomhle jako neutrální. Ta služba je určená aplikační vrstvou a transportním protokolem. Aplikační vrstva je třeba jako HTTP, nebo IPP, to je ten tiskový protokol, který vám umožní zázračně tisknout. A podobně. Jo, nějaké tady uvidíme potom dál.
ta doména může být buď lokál, anebo ta reálná doména, v našem, tady bych to mohlo být třeba fit.čvut.cz, kterou my jsme se dozvěděli z DHCP. No. Takže výsledek může být něco jako pracovna.ip, potržítko IPP, to je ten protokol, potržítko, pardon, tam je ta tečka špatně, má být tečka potržítko TCP, tečka lokal. A když my chceme něco takového poptat, tak se zeptáme na reverzní záznam. Ten se normálně v DNS používá k překladu IP adresy na jméno. My jsme se doteďka bavili, že překládáme jméno na IP adresu, to je běžnější, ale existuje i opačný systém. A tady se používá právě k tomuto. Čili my říkáme, hledám stroj, kterého se týká tahle služba. No? A odpovědí mi jsou potom konkrétní jména, už včetně těch konkrétních instancí. Čili já se takhle dozvím, mě odpoví pravděpodobně několik různých stran a řeknou mi, já jsem protokol, třeba tady je dole příklad, ipp.tcp.local, to umím já, a jmenuji se tiskárna-pracovna.local třeba. Jo? A může se ozvat takhle 6 tiskáren klidně, tohle není problém. Tady je dole příklad, jak to můžete udělat ručně. Jsou na to nástroje, dostanu se k ním, ale pokud znáte nástroj DIG, který umí vlastně posílat za vás dotazy do DNS a vrátit vám nebo přijímat odpovědi a interpretovat vám je v textové podobě takových tabulek, tak tohle přesně můžete použít. Vidíte, že tam je minus P, takže ptej se na port 5353. Zajímá mě typ záznamu PTR. Poptej jméno IPP TCP Local, včetně těch potržítek, a za zavináčem se uvádí, jakého serveru se chcete ptát, čili jaká má být cílová adresa toho dotazu vašeho, kam to má směřovat. Můžete tam dát třeba 4 osmičky, jo, že se budete ptát Google na tu informaci. Ale my se chceme zeptat do multicastu, tak zrovna v tomhle případě Google ne, já myslím jako obecně, že se pomocí DIGu můžete bavit třeba s Googlem nebo s odover servery CZNICu a podobně. Tady vidíte, že je ta multicastová adresa a on vám, ten DIG, vypíše ty odpovědi, které vám přijedou. Tedy dozvěděl jsem se, že v síti jsou nějaké tiskárny, jedna se může jmenovat třeba, jak jsem říkal, pracovna, a potřebuju k ním nějaké další podrobnosti. Ty zase získám z DNS, a to buď z běžné, nebo z té MDNS, to jsme pořád v tom standardu DNS SD, jo, pokračuje další krok. A my z těch záznamů, které nám přijdou, se dozvíme, co je to za službu a jak funguje. Vrátí se nám dva typy záznamu. Server, který obsahuje adresu, vidíte tam adresu úplně vpravo pracovna.local a port 631. Takže se nám vrátí vlastně informace, tady existuje služba, která je typu IPP, to je ten Internet Printing Protocol, a jedna z těch služeb je na adrese pracovna.local. Zároveň dostanu TXT záznam, který se ale potom liší podle služby a obsahuje v textové podobě konfiguraci té služby, řekněme. Je to zapsáno jako klíč hodnota, tady je zkrácený nějaký výstup na tom druhém příkladovém řádku, verze textu 1, něco, a může vás informovat, jaké umí, já nevím, velikosti papíru ta tiskárna, jak se s ní máte bavit, jestli umí oboustranný tisk, a to už potom je jako na tom konkrétním protokolu, třeba IPP, nebo podle toho, co jste poptávali, co jste se dozvěděli. Tyhle informace vám můžou přijít nkrát podle toho, kolik máte tiskáren. Kdo to implementuje, kdo to umí? Původně to implementoval Bonjour, nebo protokol, který se jmenal Apple Bonjour, na macOS, iOSu a Microsoft Windows. Původně to vzniklo pod názvem Rendezvous a v roce 2005 to bylo přejmenováno na ten Bonjour. Používají to služby Apple jako iTunes, iPhoto, iChat, Safari, Bonjour Browser, což je nějaký nástroj na procházení toho stromu a další, jo? Čili používají to celkem intenzivně, automaticky, často aniž o tom víte. V Linuxu je to implementováno službou Avahy, což je démon, a zároveň i klient, který ten Avahy umí obojí. V Debianu je to rozděleno na dva balíčky. A umí to, pokud běží ten démon, tak se s ním umíte bavit přes Dbus a integrují to například KDčka a Gnome. Když si nainstalujete Avahy,
tak vlastně můžete být v roli toho, kdo odpovídá těm klientům a můžete jim takhle přesto nabízet nějaké služby. Jako Resolver, to umí například systém The Resolve D, což je ten Resolver ze systém D, který máte pravděpodobně v počítači, a tu věc stačí zapnout. Jo? V ETC systém D Resolve D je normálně funkce zapněm DNS, yes, a tím to končí a funguje vám to, jako klientovi. A umí to Android od roku 2021. A tento úplně jako transparentně schovává před těmi aplikacemi a doimplementoval to do té knihovní funkce Get Other Info, což je ta funkce, kterou volají ty procesy, když chtějí přeložit nějakou adresu. Čili pro ten systém, pro ty aplikace je to úplně transparentní. Pokud tohle máte rozchozené, tak vy normálně třeba v Chrome, pravděpodobně i v nějakém Firefoxu a v jiných prohlížečích v Androidu, do adresní řádky napíšete pracovna.lokal a otevře se vám normálně něco, nějaká stránka, nebo můžete mít třeba Home Assistant. Home Assistant, o něm tady byla dneska řeč taky, tady v té místnosti možná ne, ale ve vedlejší. To asi znáte, to je takový ten software, který může běžet třeba na Raspberry Pi a integruje vám ty různé věci, tak ten má v sobě zapnuté avahy a pokud ho nepřejmenujete, tak se ta krabička hlásí v síti jako Home Assistant Local. Takže když se s ním chcete bavit, tak vy vlastně jenom napíšete do prohlížeče kteréhokoliv, který počítače, který umí MDNS. Samozřejmě si ten svůj home assistant můžete v nastavení přejmenovat na Kumbal HA, jo? A kdekoliv v prohlížeči napíšete Kumbal HA lokal, tak se dostanete do administračního rozhraní home assistanta. A nemusíte proto dělat vlastně jako nic. Kdo to používá, jako které síťové prvky to používají, jsou tady nějaké příklady. Ty služby, tady je to úplně dole, jsou popsané, jak se jmenují, v registru ANA, tam je odkaz, a nebo je máte v systému v ETC Services. To je taková tabulka, kterou máte v Linuxu určitě, a tam je vždycky uvedeno port, protokol transportní, jestli to je TCP, UDP, a název služby. Takže tam je třeba napsáno 80, TCP, HTTP. No, to jsou ty názvy těch služeb, které se právě používají i tady. Ne vždycky, někdy si to ta služba může vymyslet sama, v tom jako ji nikdo nezabrání. Takže už jsem říkal, že tiskárny používají Internet Printing Protocol, takže je najdete na ipp.tcp.local. Home Assistant, jak jsem řekl, používá Home Assistant TCP Local, tam se vám ozve. Všechny instance, které tam máte. Chromecast. Kdo z vás má doma Chromecast? Jo, takových 15 lidí. Tak Chromecast umí MDNS. Takže když přijete domů, můžete zkusit ten příkaz DIC a on se vám ozve v té síti. To je ta magie, jakou si ty telefony s těmi Chromecasty domlouvají, že tam jsou a vy tam můžete pustit to video v té televizi. Chromecast je multimediální krabička z HDMI, kterou píchnete zezadu do nějaké televize a z mobilu tam pak můžete posílat video, fotky, můžete ukazovat fotky z dovolené a tak. No a ten telefon potřebuje nějak vědět, že je kolem vás Chromecast v síti a vy se k němu s ním můžete spojit a dávat mu nějaké příkazy. Jo? Přehrej tohle YouTubeové video, podporu má třeba Spotify a tak. A podobně fungují vlastně všechny ty Google chytré repráčky a nejenom od Google, které třeba ve Spotify vám nabídne, že tam je chytrý reproduktor a umíte tam poslat hudbu a on se probudí ten reprák a začne hrát. Tak k tomu existuje přímo má Google svůj menu prostor, který, nebo službu, která se jmenuje Google Cast. Když se zeptáte, odzvou se vám všechny chytré tyhle ty chytrokrabičky v síti. AirTunes má svoje RIOP, SSHčko se dá taky použít. Takže vy máte nějaký server, třeba doma, jo, a chcete v té síti oznamovat, že nabízí službu SSH. Můžete. Jo? Všechny SSHčka se vám takhle můžou ozvat. NFS například. Jo? To jsou jenom nějaké jako příklady, k čemu se to dá použít. Tady jsou příklady, jak to můžete ručně se s tím pohrát. Tak první příklad je ten, který už jsme, vlastně ten jsme neviděli, tam je printer, ten se ptá obecně na tiskárnu, nenutně na IPP, no, takže zase port 5353, typ PTR, to se opakuje všude, plus short, když chceme jenom vlastně informace z těch záznamů a ne celou tu velkou tabulku, kterou vrací normálně DIC a zeptáme se na printer local. Druhá varianta je tam vyhledání toho protokolu IPP, Internet Printing Protocol, kterému můžeme potom strčit různá data, on je umí prostě vytisknout. A je tam standardizováno v tom protokolu, jak se s tou tiskárnou vlastně máme bavit. Dneska to umí
řekl bych, jako drtivá většina nových síťových tiskáren, které koupíte. Takže to umí tenhle ten bez ovladačový tisk. Kups, což je tiskový démon v Linuxu, to přímo podporuje. Takže vy, když si otevřete jeho nastavení, tak vám tam ty tiskárny sami naskáčou, nemusíte dělat nic. Stejně tak Sane, což je software pro skenování v Linuxu, má podporu protokolu síťového skenovacího a taky vám automaticky naskáčou v něm skenery. Zmáčkněte skenuje, ono to naskenuje. Nemusíte nic dělat. Tady jsou ty Chromecasty. Tady máte přímo příkaz, když takhle napíšete, vyjedou vám ta chytrá zařízení, která podporují ten Google protokol. A ten je taky známý, ten protokol je postavený na HTTP, takže normálně to je popsáno na internetu, takže vy můžete zapomenout na nějaký Android, na něco a jste úplně normálně schopni tomu Chromecastu poslat. Když si ho vyhledáte, tak můžete napsat jednoduchý skript, který vám vyhledá Chromecast v okolí a požádá ho o přehrání nějakého videa. Jo, to úplně normálně funguje, není tam zase žádná složitá, nějaký binární protokol nebo něco. A pokud chcete poslouchat, co vám na té síti lítá, což je jako taky fajn, vůbec jako když chcete vidět, co se tam děje, tak použijte můj oblíbený příkaz TCP dump, kterým se můžete dívat na procházející pakety kolem vás. Já o TCP dumpu budu mít přednášku samostatnou na Open Outu v Brně za měsíc. A tady si můžete říct, že chcete vidět provoz, který je na adresi 224.00.251, což je ten multicast, a port 5353. A on ten TCP dump interpretuje zase, co tam je, takže on vám řekne, tady přišel PTR dotaz na ipp.tcp.local. Jo? A tady tahle tiskárna obývák odpověděla tohle. A můžete pasivně koukat, co se vám na té síti děje a že se to tam třeba i samo používá, aniž jste to vůbec věděli. Tady jsem to třeba vůbec neskoušel pustit na Wi-Fi něco, abych taky něco zajímavého našel. Tak, jak vypadá ten démon Avahy? Ten implementuje ten odpovídač, ten balíček se jmenuje Avahy Daemon a ta služba potom taky, když ji nainstalujete. Konfigurace vypadá takhle, tohle je nějaký příklad, v etc Avahy Services vyrobíte soubor ssh.service, je to XML, ale naštěstí ne složité, a tam nadefinujete hlavně, jak se ten server jmenuje, v našem případě tady se bude jmenovat jednoduše server, tady, momentík, myška, tady je server. Jaká je to služba? ssh.tcp.local je jasné, to tam prostě vždycky patří. A na jakém portu poslouchá. Dají se tam doplnit i další informace. A když takhle s tímhletím restartnete Avahy a začnete hledat třeba pomocí toho digu stroje, které implementují ssh.tcp.local, tak se vám tato mašina ozve a jmenuje se server a ona vám to řekne. Jo, a že na portu 22, což je v té odpovědi, že poslouchá to SSHčko a vy se tam můžete připojit. S tím Avahy a kolem něj různě jsou různé utility. Ty přicházejí v balíčku Avahy Utils, Avahy UI Utils, případně Avahy Discover. Utilita Avahy Browse objevuje služby v síti, řádková, takže vy se můžete zeptat na určité, on vám je vypíše na řádku. Je to trochu jako ten DIG, ale je to přizpůsobené tomu DNS SD a není to univerzální jako DIG, ale vypisuje to jenom ty informace z toho MDNS. Avahy Discover je podobná věc, ale klikací, kdy ona tu síť vlastně očichá a ukáže vám rozbalovací strom a vy si můžete klikat. Takže vidíte IPP, něco rozkliknete, tam najdete tři tiskárny, můžete kliknout a on vám ukáže k ním informace. Jo, vypadá ta aplikace trochu jako, když procházíte certifikáty v prohlížeči, jo? Prostě rozbalovací stromeček s informacema. A pak tam jsou takové jako příkladové implementace, řekněme. Jedna se jmenuje BSSH, což je takové jednoduché GUI, které se otevře a on vám vypíše, jaké SSH servery jsou kolem vás. A vy kliknete a pustí se SSHčko. Takže pokud chcete používat SSHčko v místní síti přes MDNS, tak na to máte hotový nástroj. Jo, si prostě jenom, tak jako vám naskakují v tom tiskovém dialogu ty tiskárny, tak ten BSSH vám vypíše, jaké servery jsou typu, tady to byla vlastně ona, /ssh.tcp. A velmi podobně funguje BVNC, ten zase hledá VNCčkové servery v místní síti. Jo, je to zjednodušení. Celý vtip je v tom, že vy vlastně do té sítě přidáte tu instanci,
přinesete nějakou krabici, nainstalujete server, něco a dále musíte dělat nic, protože ti klienti, kteří s tím počítají, to automaticky pod tím nějakým názvem umí objevit a umí to použít. No? Takže když přidáte síťové úložiště do sítě, tak prostě všichni ho uvidí a můžou k němu přistoupit. Ten Avahi Browse umí vypsat zase všechna ta zařízení v té síti podobně jako ten Avahi Discover, ale Avahi Browse to udělá v té místní síti a vypíše to na terminálu. No. Některé ty věci jsou terminálové, Avahi Browse, a jiné jsou klikací, to je ten Avahi Discover a ty BSS a BVNC. Jaké to má vlastnosti, výhody a nevýhody? Výhody vezmu jako první, nepotřebuje to žádný centrální DNS server, nevyžaduje to žádnou instalaci ničeho složitého v té síti, ani žádnou správu. Pokud pominu to, že když tam máte nějaké Linuxové stroje, tak si to tam můžete sami nainstalovat, ale viděli jste, že to je jeden XML soubor v Avahi a je to, jo, to není nic jako komplikovaného, ale dá se předpokládat, že tak jako to umí ten Chromecast a ty tiskárny, že prostě přinesete, píchnete do zásuvky síťové, ethernetové a napájecí, zapnete a teď to celé funguje. Nemusíte dělat vůbec nic u většiny zařízení. Nevyžaduje to ani žádnou infrastrukturu, žádné resolvery, kešující něco, prostě nic. Funguje to samo od sebe, což je parádní. Nevyžaduje to ani DNS, publikaci ve veřejném DNS, takže to nepotřebujete na to žádnou doménu, což právě proto, jak to míří do těch domácích sítí, tak je to takhle vymyšleno, že to vlastně nepotřebuje nic podobného. Používá to, je to univerzální, což je super, používá to libovolný aplikační protokol, pokrývá, to znamená, můžete tam oznamovat SSHčko, NFS, co chcete, jakýkoliv protokol, včetně webu, včetně HTTP, třeba HTTPS a podobně. A implementačně je to velmi jednoduché a mně se na tom líbí, že to používá už existující věci, to DNS vlastně, staví to na tom DNS, proto jsem to v té přednášce koncipoval, takže jsem začal tím DNS, protože tohle je pořád DNS, sice použije to jinak, ale je to DNS. A podpora je poměrně široká, no, v moderních systémech to prostě funguje. Nevýhody. Nehodí se to do velkých sítí, protože obecně multicast způsobuje velký provoz té síti. Jo? Pokud tam budete mít hodně klientů, tak to vytváří spoustu dotazů, spoustu provozu, spoustu odpovědí a bude s tím problém. Jo? Takže je to fakt typicky pro normální malou domácí síť. Jo? Jako na univerzitní síti, kde budete mít připojených 10 000 klientů, to fungovat nebude. A další věc je, že zlaté pravidlo síťařské říká, že přátelé nenechají přátelé stavit velké L2 sítě. Takže jako stavit obrovské segmenty s tisíci klienty je šílenost přesně z tohohle důvodu, jo, že se vám tam budou šířit neomezeně multicasty, broadcasty. Praktická nevýhoda, nefunguje to napříč různými podsítěmi. Když máte víc sítí, tak není nějak jednoduše možné mezi různými síťovými segmenty ty informace nějak routovat. Avahi umí v funkci, nevím, jestli to bude proxy nebo relay, reflektor, takže byste mohli mít na nějakém routeru nainstalované Avahi ve funkci reflektoru, který ty informace předává mezi sítěma. Vy tam potřebujete, aby tam vlastně proskakovaly ty DNS zprávy. To znamená, vy se pak dozvíte, že ta tiskárna je na nějaké IP adrese v jiné síti, ale tam už se normálně po unicastu doboucháte. Tady kolega Ondra Caletka to zkoušel, ale zase narazil na problémy, jak to bylo, s IO v IPv6 only síti, kde tiskárna zase odpovídala na IPv4, takže to prostě stejně nefungovalo. Všeobecně to jako není úplně podporovaný režim, prostě fakt to je mířeno do těch místních sítí, kde máte jeden segment, jednu adresaci a konec. A samozřejmě velký problém, který vás asi napadl, předpokládám, že chybí jakékoliv zabezpečení. Kdokoliv může cokoliv vysílat, kdokoliv může tvrdit cokoliv v té síti. No? Takže já můžu se tady chovat jako tiskárna a všechno požírat a zahazovat a nic vám nevytisknu. Jo? Není proti tomu žádná obrana na té úrovni toho protokolu MDNS nebo DNSSD, takže nesmíte se spoléhat na to, že ta informace je z vaší sítě a proto je vždycky platná, takže
musíte pořád používat autentizaci, šifrovat a takové ty další věci. Prostě nedá se tomu nijak věřit. Kterékoliv to zařízení se může chovat jako jakékoliv zařízení, pokud je přítomné v té síti a je schopné tam komunikovat. Tak. To je z prezentace všechno. Máte nějaký dotaz? Tam je dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, jaká je best practice pro pojmenovávání počítačů, na základě kterých je vlastně oznamovaná tím AVAHY démonem seznam těch IP adres. Jestli v ETC hostname, kde se to zpravidla nastavuje, má být jen samotný hostname počítače, nebo tam má být hostname.lan, nebo hostname.domena.cz, jak to vlastně správně má být pojmenováváno v rámci sítě? Já si myslím, nevím o tom, že by byla k tomu nějaká best practice, je možné, že existuje a tam asi musíte dodržet jenom to, aby to nebylo kolizní. Tam ten prostor .local je potom váš celý a jestli si to nějak budete dál dělit na nějaké další, na nějaká další písmena do nějakých dalších prostorů. Myslím, že v tom RFCčku je napsáno, že by se to jako nemělo nějak jako, že je doporučováno, abyste to jako nekomplikovali a nedělali tam nějak jako složité další stromy, že byste tam měli jako větev obývák a větev kuchyň a větev a další a tam další třídu tiskárny a další třídu, že by to mělo být co nejplošší. Čili ideálně, aby se to fakt ty počítače, protože máme malou síť, zase nepředpokládáme, že v ní je 254 nějakých zařízení, která nám odpovídají, takže já bych to držel co nejvíc ploché, takže prostě nas.local, televize.local, a víc jako bych toho neřešil. Myslím, že to RFCčko to ale zmiňuje, že by se neměly vytvářet nějaké jako šílené, komplikované, hluboké stromy. Já se chci zeptat u toho zabezpečení. Dá se tam potom řešit nějak certifikát třeba u toho home asistenta? U home asistenta to ale jako dá, ale to nepokrývá ten MDNS, nebo tenhle ten standard, to prostě potom je na tom home asistentovi. Ten potom může mít nějaké jméno, které může být klidně jako ve veřejném stromě, on vám ho řekne a vy pak můžete jít na homeassistent.umě.doma.cz a tam můžete mít vystavený jako standardní certifikát. Jako to záleží potom, jak je to organizováno dál. A na tu doménu.local veřejný certifikát nedostanete samozřejmě, to je jasné. Jo, to tak není. Kdyby prohlížeče podporovali DANE, neboli TLS a záznamy, to by bylo teprve zajímavé. Pozor, Ondra se tváří skepticky, ale bylo by asi možné tam třeba nějak jako dostrčit TLS a záznam a jako udělat si tam bod důvěry, ale zase věřit téhleté síti, když jí nevěříme z principu s těmi záznamy, je to takové hysterické. To je jako důkaz úporným tvrzením. No. Tamhle je dotaz. Takže ne, takže tohle se tady neřeší vůbec. Já jsem se chtěl zeptat, to jde trošku proti segmentaci sítě, ale jako když třeba mám tu NASku, tak bych ji chtěl mít asi v jiné nějaké vlaně třeba a stejně mít vlastně tuhle funkčnost. Já jsem se chtěl zeptat, jestli podobně jako je DHCP třeba relay, tak jestli můžu na switchi nastavit ne DHCP relay, ale MDNS relay, že bych to potom posílal vlastně na ten AVAHY reflektor. Jestli tohle je jako nějaký mod, který třeba... Někdo tady zkušel? Támhle, Radek má odpověď určitě, ten nemá otázku. Ty se naběháš, Ondro. Můžu vás poprosit, že byste tady takhle předali jako těchou poštu? Jako, já jenom k tomu poznamenám, že ono to jde proti segmentaci sítě, protože to je právě určené do té sítě, která má jako jeden prostor, jo, a když jsi schopen si udělat takhle složitou síť s VLANama, tak asi jsi schopen si jako obsluhovat sám DD záznamy, jo, to je jako je ale pravda, Radek? Že já osobně používám Multicast DNS přes VLANy a ten Multicast DNS reflektor, který je v AVAHY, funguje krásně. Jo, to znamená, tobě ten reflektor máš na, řekněme, prvku, který máš ve všech VLANách, a potom ten reflektor ti vlastně relayuje ty multicast TNS dotazy a ta odpověď zpátky ti potom přijde tak, jak čekáš. A hodí se to krásně pro šestku. Tak.
Řekni tu, jak to bylo, prosím tě, s tou... Ano, funguje to krásně pro šestku do chvíle, než nějaké zařízení si řekne, že multicast nese lokální protokol, tak proč já bych tam oznamoval jinou než link local adresu? Tak. A v tu chvíli... Ano, to bylo ono. Je to trošku problém. Nějaký další dotaz? Tady dole? Jo, čili když to zařízení na šestce oznamuje jenom link local adresu, která je zase platná jenom v tom segmentu, tak vlastně... Se zase, sice jste se posunuli o krok dál, ale nejste u cíle. Ještě dotaz? Já možná trošku jako sociální dotaz. Čo primelo Android, že se rozhodli implementovat jako MDNS pro to get address info volání? Pokud dobře vím, tak vo Windows se to funguje iba pre tlačárne, teda pre tiskárny. Linux tam většinou to není by default aktivované, jak vím. Tak čo ich primelo k tomu, že prostě Android spravil takýto krok? Víte, čo je za tým? To neumím říct, tak oni to podporují to kvůli těm tiskárnám a Chromecastům, a takže to stejně implementují v tom Androidu, protože se to prostě používá na pozadí a oni vlastně podle mě to museli jenom doimplementovat do té knihovní funkce, aby to MDNS mělo vlastně dostupné i další procesy, které poptávají nějaké doménové jméno, čili podle mě to už ani, ale to jako hádám, nebylo implementačně asi nějak ani komplikované, protože ta logika toho dotazování, čekání na odpovědi, skládání odpovědi, poslouchání, to tam všechno už vlastně bylo, kvůli těm tiskárnám, castům a dalším věcem, takže to vlastně jenom zpřístupnili před těmi dvěma lety, to zpřístupnili všem těm aplikacím, nejenom nějakým speciálním. Ale jako, jak to kdo rozhodoval a jestli tam byl nějaký fanoušek MDNS, který to prosadil, to fakt nevím. Možná tak. Může být, že to mají iPhony. Když to mají iPhony, ano, tak to musí mít Android taky. Odpověď. Má to Apple, takže to musíme mít taky. Tak. Já jsem chtěl ještě doplnit to, co tady vlastně zaznělo, ale jako dvě oddělené informace. To znamená to, že se vám povede rozfungovat MDNS napříč subnety, ještě neznamená, že to zařízení, které se přes MDNS oznamuje, s váma bude komunikovat. Myslím si, že konkrétně u toho Chromecastu je to problém. Tak, jo, to znamená, to je to, co říkal Ondra, že to zařízení oznamuje jenom nějakou adresu, která ale není dostupná napříč těmi podsítěmi, takže vy se ji sice dozvíte, ale potom, když s ním budete chtít zavázat tu opravdovou komunikaci, třeba s tou tiskárnou, abyste jí řekli, potřebuji vytisknout tady tenhle papír, tak se s tou tiskárnou ve skutečnosti vůbec nebavíte, nedokážete s ní komunikovat, právě protože ona třeba oznamuje jenom tu link local adresu, která neplatí v jiném segmentu. Je to tak. Jsou to oddělené věci. Jedna věc je objevit jí, pobavit se s ní pomocí toho MDNS, na ten DNSSD dotaz, dostat odpověď, získat ty informace a pak následuje ten další krok, ten jakoby běžný, že s ní potřebujete komunikovat a něco jí říct. Chci se přihlásit na SSAčko, chci vidět webové rozhraní, tady máš papír, který nebo dokument, který chci na papír a tak dále, ale tady se to může zadrhnout, což je přesně ten případ, který tu byl popsán. Ano, já bych jen k tomu dodal, čas nám teda vypršel, ale chtěl jsi ještě říct, že zrovna Chromecast je ten případ, kde to relayování mezi vlanama funguje a já jsem tak dělal. Zajímavé na tom je, že největší problém tam je v tom, když moje vlana, na které jsem to zkoušel, uměla jenom IPv6, tak drtivá většina aplikací podporujících Chromecast nebyla schopná ten Chromecast vidět, protože prostě ignorovala šestkové adresy, ale třeba aplikace YouTube, která je od Google, tak ta fungovala bez problému. Tím jsme vyčerpali prostor pro dotazy, takže já poděkuju Petrovi. Děkuju.